Kušnír, Vacek, teče na Lidič, končí na tyči, Kadec, a první ligový gol a možná dnes podvečer spasí Spartu. Před Neuwirthem a tady šance pro Václava Kadlece. Sparta srovnává na 1-1. Ale Václav Kadlec to v 17 letech provedl náramně s velkým klidem a přehledem. Dostali Spartané, konkrétně Kadlec, který předběhl Benešek.